tvrdém lockdownu se rozvolňuje a otevřely se i zimní stadiony. Hokejisté dohánějí to, co kvůli covidu zameškali. Jak to v klubech vypadá? Vrátili se zpátky na led všichni? S kamerou jsme zajeli do dvou klubů, které se nacházejí v trochu jiné situaci. Nejprve se podíváme na pražský klub HC Smíchov. I teď v červnu se maká, jak to jde. Situaci jim ale stěžuje rekonstrukce jejich domovského stadionu Nikolajka. My jsme na zimním stadionu Nikolajka na Praze 5, tam nikdy přes léto let není. Nicméně letos tam dělají rekonstrukci strojovny. Takže my jsme tam jako být ani nemohli, ani by tam let pravděpodobně nebyl, takže my jsme nucený prostě jezdit po všech stadionech, kde se ten let nějak sehnal. Hokejisté HC Smíchov teď tedy objíždějí pražské stadiony i zimní haly kolem Prahy, aby dlouhá pauza bez ledu nebyla ještě delší. My jsme dva týmy tohoto klubu zastihli v aréně Škoda Ice Rink. Tady na Ice Rinku máme na Hvězdě, máme Říčany, máme Benešov, takže jsou to někdy okrajové hodiny a jako věc právě v pátek do Benešova je to problém časový samozřejmě pro ty rodiče, takže určitě velký dík, ale jsme rádi za to, že aspoň takhle to je, jo, že dneska dvě kategorie, všechny kategorie jsou vlastně dvakrát týdně na ledě plus trénink mimo led. No. V úterý máme trénink zde v Paddock Aréně a ve středu míváme ledy v Benešově. Ve čtvrtek potom suchá příprava na Rostylech, nicméně. Já nejsem pražský, bydlím nedaleko Prahy, takže do Benešova to nemám zase tak daleko. Na náročné podmínky, kdy se v exilu o led dělí klidně i dva týmy, si nikdo nestěžuje. Všichni si užívají, že konečně mohou zase makat na bruslích. Zrovna tahle hala je fakt krásná, my jsme rádi za každý led, co máme, takže si nestěžujeme. Pomocí klubu jsme zařídili ledy, máme dvakrát týdně s druhou třídou a ten návrat k té letní přípravě tak byl super, kluci jako hrozně chtěli pracovat, bavilo je to ty tréninky, bylo na nich vidět, že jim chybí ten kolektiv. Je to super, že můžeme být na letě a strašně jsem se na to těšil. Jsem rád, že už netrénuju doma, jsem rád, že už můžu trénovat na ledě. Jsem rád, že už konečně můžu jít na ledě. Už to byla otrava být jen na suchý. Klub během lockdownu pracoval s hráči na dálku. Ať už to byly výzvy, nebo to byly konkrétní tréninkové jednotky, nebo to byly online tréninky. Pak došlo vlastně i na meziklubové výzvy. To bylo vlastně v celé republice organizované Českým svazem ledního hokeje. A pak samozřejmě jsme měli i naše klubové lišácké výzvy zase napříč kategoriemi. Takže ta snaha byla maximální, aby se ty děti nějak namotivovaly, ale postupem času to malinko uvadalo, protože už to bylo prostě dlouhý. My jsme všichni vlastně dostávali zadání od hlavního trenéra, co máme dělat doma, a tím jsme se udržovali v kondici vlastně. Covid hráče HC Smíchov nesebral. V klubu počítají jen minimální ztráty. Nějaký jednotlivci u těch vyšších kategoriích jsou, ale myslím si, že ten covid je jenom urychlil, že ty by skončili podle mě stejně. A samozřejmě chybí nábor, čili ty úplně začínající v tom září, ty prostě nepřišly, že jo, ty dvě akce po dělá roky nebyly. My máme nějaký mikulášský akce a takovýhle věci, co máme, tak to taky nebylo. Takže tam prostě jako není ten příchod těch 20-30 lidí každý rok, co prostě byl vždycky. No. Jo, přišli všichni zpátky, takže žádný úbytek nebyl a máme hojnej počet. Sezóna bez tréninku na ledě a samozřejmě hlavně bez zápasů se ale na hráčích podepsala. Tak řekl bych, že největší problém bylo, že ty děti nebyly na ledě, protože je to sport, je to hokej, který se dělá na ledě, tak to byl první problém. Druhý problém, že měli tady vůbec žádný pohyb, že nemohli být teda nikdy vevnitř, takže to asi bylo to nejhorší, co nás mohlo potkat, a pak samozřejmě hokej je hra, takže ty kluci potřebují spolu, čili nějaká socializace tady nebyla taky. No. Určitě jim ten rok chybí. Chybí jim hlavně ta zápasová vytíženost, kdy ty kluci vlastně ztratili nějakých, řekněme, 30-20 zápasů. A pracujeme teď na tom, děláme na těch nedostatkách, které jim chybí vlastně v rámci té pauzy. V klubu ale manko chtějí dohnat. Připravují dřívější start nové sezóny i více tréninků. Snad už na vlastním opraveném stadionu na Nikolajce. V plánu to je tak, že my teda jedeme klasicky do konce června. Máme tady ještě vlastní klubový kemp tady, tak tam máme 23 dětí přihlášených. Ten tady jedeme třetím rokem. Nicméně prostě zachováme ty prázdniny normálně, začínáme trošku dřív v srpnu, protože ta Nikolajka ta prostě dřív nepojede, ale kolem toho 15. srpna, 20. v podstatě budou nabíjet všechny kategorie. Takže myslím, že chceme dopřát jim ten prázdniny, protože ta všeobecná příprava je důležitá, ale některé kategorie začínají dřív na ledě než obvykle. My začínáme vlastně v srpnu
a se na to doženeme všechno, určitě se to doženeme. Myslím si, že žádná suchá příprava vám let nenahradí v první řadě. Takže ta ztráta je tam citelná, ale věřím, že se nám to povede zase za čas se vrátit tam, kde jsme byli, ale nebo je to jednoduchý pro nikoho. Já věřím, že se to dohnat dá. Obávám se u těch dětí, které třeba možná nejsou tak úplně talentovaný, tak tam prostě ten objem jim chybí, protože tam, když vynechali a třeba je ty rodiče k tomu ani nedonutili, protože ani třeba nemohli, není to jednoduchý. A nemají ty možnosti, nemůžou chodit do tělocvičen, obratnost, koordinace, plavání, které jsme měli, tyhle věci všechny nebyly, takže to asi nějaký stopy zanechá. No.